Parkouristé mají v Hradci Králové z brusu nové venkovní zázemí. Nové hřiště v Labské kotlině 1 slouží zdarma všem zájemcům. Vedle překážek na parkour jsou jeho součástí i workoutové prvky. Magistrát za vybudování hřiště zaplatil necelé 3 miliony korun. Hřiště vyrostlo během 60 dní. Na ploše více než 500 metrů čtverečních jsou desítky různých prvků a sestav překážek. Dopadová plocha i jednotlivé prvky splňují ty nejvyšší možné bezpečnostní požadavky. Ten povrch, na kterém v podstatě stojíme, tak je EPDM povrch, což je dvouvrstvý granulát, který je bezpečnostní pružný, je to na polyuretanové bázi. A ty povrchy jsou dělaný tak, v podstatě je tady myšleno na různé výšky těch prvků, kde se počítá i samozřejmě s pádama z různých výšek. A pod těmito prvky jsou tenhle ten povrch je v různé tloušťce. Čili pod těmi vyššími je třeba až 9 čísel, 9 cm ten povrch v podstatě na výšku tlustý, takže je daleko měkčí zase na těch jiných prvcích, kde je potřeba ten povrch mít stabilnější kvůli stabilitě toho těla, tak tam je zase míň té vrstvy. Podobu hřiště, jeho vybavení a rozmístění jednotlivých prvků konzultovaly technické služby přímo s lidmi, kteří se parkouru aktivně věnují. Hřiště je v podstatě takové, jak si parkouristé řekli. Začátek byl už na jaře, kdy jsme vypisovali výběrové řízení, pak vyhrála vítězná firma, která pak provedla realizaci a celá výstavba byla podmíněna 60 dní. V Hradci už je hřišť se speciálními prvky několik, například Fitpark Harmonie s posilovacími stroji a petangovým hřištěm pro seniory, skatepark v Šimkových sadech, moderní dětské dopravní hřiště nebo workoutové hřiště u Hvězdy. Parkourové hřiště v Labské kotlině je tak dalším článkem, který doplňuje systém veřejně přístupných fitparků ve městě.